Teď už se dodává modernější technika, to je už způsob eskalace, protože ta je samozřejmě na vyšší úrovni. Na to bude Rusko logicky odpovídat taky tímto způsobem, aby zase dorovnalo síly. Pak přijdou stíhačky, pak přijdou stíhačky s dlouhým doletem, pokud Británie dodrží to, co naznačil britský premiér jednak na té konferenci, jednak předtím na návštěvě pana prezidenta Zelenského v Londýně. To je další zase stupeň eskalace, tam už najednou je vlastně snaha dát Rusku najevo, že když se Ukrajina rozhodne, tak může zautočit i na ruskému území. No, jak to číst jinak, než jako pozvolnou eskalaci?